A já jsem Maky, vítám dneska u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A nevím, kolikátej tady máme díl, ale... Osmej. Jo, osmej, super. Dneska budem pokračovat jako opět u Vendy v questbooku, což tak trochu jsme udělali teďka Mortal, což vlastně dělá se úplně jednoduše. Počkej, tady zmačknu to tlačítko, který potřebuji. Vlastně dělá se z Flynnu, dva Irony a Stick. A z toho vlastně, nebo tím vlastně drtíme věci, jako je dřevo, nebo po případě teďka, co potřebujeme, tak boumíl z kostí. Klasicky to nejde. Samozřejmě se to opotřebovává a máme quest, takže vem si boumíl. Boumíl. Máš to. A samozřejmě my se chceme s Vendou, jo. Máme tady i hammer, ten Vendovi udělám. Jsem hodná, ano. Viď. Budu na tebe myslet. Vlastně klasika, pláty ty jsme dělali, s těma jsme dělali v minulém díle u Vendy. Už vím taky, jak se dělá, jo. Ale, a jak to, že jsem nedostala kopr? Co, už jsem se řekla, že jsem ho nedostala. Tady máš Vendo, ty taky. Je, díky. Zpátky to uklidím. A vlastně si to, co si vezmeš? Chicken dinner anebo copperhammer? Beru si večeři. Chceš večeři? Možná bude lepší, protože jakoby ten copper hammer je ironovej, takže lepší bude jídlo. Jo, a my jsme se chtěli zvednout do čeho vlastně prostě, teďka mi to úplně vypadlo. My jsme se chtěli dostat do toho sawdustu, nebo tam to, víc myslím, ten, jak se jmenuje, sandy coal. Jo, počkej, jo, tady už to mám, tohleto. A vlastně my jsme potřebovali tyhle ty dusty, což je právě ze dřeva, proto jsme dělali taky ten, chápeme se? Sawdust, nebo jo, ten mortal. Jo, ten mortal, přesně, a budem, stačí klasický sand, ten tady mám, a nevím, jestli máme clay, Vendo. Buď ho máme tam, anebo ho mám u sebe já ti řeknu, mám 45 kleje. 45? Já udělám rovnou ten blok, chceš blok, viď? Jo, já nevím, jak se to sakra zase dělá. Hele, blok. Počkej, co potřebuješ? Jo, ten clay. Jo. Já ho nemám u sebe. Teď jsem ti ho hodil. Nemám. Jo, sorry. Já jsem ti ho hoď sebral. Mi, jo. Tady ho máš. Ok, a máme sand. To já vždycky čekám, jestli si to teda udělá ten quest nebo ne, protože to strašně dlouho trvá. No, ono jakoby teďko se mi to taky... Jo, počkej, choose reward, takže co si vezmeš? Blokov coal, clay nebo sawdust? Já bych byl za ten coal, ne? Jo, asi jo. Jo, to by bylo lepší, já si lepší myslím. Mě by celkem zajímalo, jak se to bude fungovat úplně stejně. Myslíš jako rozdělání ho? Ale prej ne. Ne jo? Ne. To je divný. Zvláštní. No, nicméně koukám, že jsem tam odemkl quest na silikon. Počkej, už jdu na to se podívat. Uděláme ti maky silikonový prsa. Chceš blbej. Tak je, uděláme mě. Vidím, a jo. Silikon a silikon. No, ten budeme teda bohužel muset si někde získat. Jo, ten budeme muset někde najít. Jo, koukám, že potřebujeme silikon blok. O, počkej. Počkej, to je to sandu. To se vypaluje. To se vypaluje? Ten sand, co jsme teďka dostali, to se vypálí. Má iron. Ale čuč. Dávám to nahoru. To se vypálí, z toho dostaneme takovou tu divnou butelu. Nahoře ty dva silikony. To fakt? Jo. Počkej, to chci vidět. A jo, silikon boule. Ano, ano. Ale vlastně teoreticky furt nám chybějí. Ty, ten ty silikon, dolní. Ty koule vlastně. No, ty já to koukám, že... Jo, tady sticky a dva nějaký ingoty. Konstanta. Právě, že ta koule toho silikonu, koukám na to, že můžeme získat, když ji v podstatě rozřežeme pilkou. No, tím. Já to tady právě na to koukám. A pilku bychom tady teoreticky... Máme ji tady. My jsme ji už dělali. Jo, to jsme dělali právě v questech, jestli tam potom všimneš. No, ale stále furt potřebujeme pak tohleto ještě. Co? Tyhle ty, dvě na ten quest. Tak budeme muset ještě udělat tam ty sandy, víš co myslím. Ale třeba to nebudeme potřebovat, protože teďka už je tam complete. Takže to rozřeš. Já to rozřežu. No, my máme jenom 6 těch koulí, koukej. No vždyť jo, těch potřebujeme jenom 6. Aha, já myslím, že jich potřebujeme 9. A co si vezmeme?
No, Creeper Wings asi ne, to je jídlo. Já bych si vzal ty silikon boule, určitě budem potřebovat ještě silikon, takže já bych vzal silikon boule. Dobře. No a co se nám budem kládal? Silikon pláty. Aha. Jo, a to potřebujeme ty dvě Jo, ty koule. dvě koule a ten A nějaký to divný kladivo. ten ocasník. Koule mám. Já mám kladivo. Já ho mám taky. Tak jo, tak to Počkej, udělej. jakže to bylo? Dvě nahoru a dolů? Kladívko nahoru a Aha, pod to jsem dva, to dala jakoby. obráceně. Oka. Tak to udělej. Mám tři. Stačí, když máme dva, no a Mám dobrý. tři. A můžeme si zase vybrat lemon Lemon bar. bar. To je co? Já chci lemon bar. Já chci mushroom. Tak, lemon bar si beru. Já chci mushroom. Co tam máme dál? Mushroomku. Mám problém, mám ho moc Kohoutek. v inventáři. Což tam máš? Další quest je kohoutek. Jo, ten máme udělat. Acquiring rubber, takže budeme Jo, dělat to je něco s jednoduchý. gumou. To je jednoduchý. Je, treetop. To je jednoduchý, to potřebuje jenom dřevo. Asi vezmu asi klasický, co? Potřebujeme nejdřív rubber sapling. No, tak to už bude horší. To Já už možná. nevím. Maki, počkej, já vím, kde to je. Jo? A pojď za mnou. Počkej, mám kohoutek. Sice nevím, kam to Dobře. budu dávat, ale mám kohoutek. Jo, Ano. pojď za mnou, vím, kam máme jít. Jak to, že Tady, to víš? vím, já nevím proč, ale ještě před Je, videjkem. už mi vyrostla vilou bílá. Vilou. ještě před videjkem jsem se tady potuloval, tady No. tudy, a vím, že rubber strom je No. tady. A je možný, že tady budou ještě zasazený, nebo že tady budou sazenice, no sazenice tu nejsou, ale nahoře tam máme dřevo, který když vykopem. A proč mi jako neřekl, že to tady je? Tenhle strom ještě nemám. Nevadí. A tady máš to rubber wood, takže Jo. zkus právě to, co si ten kohoutek, zkus ho hodit do toho pravým tlačítkem. Myslíš? Jo, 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 jo. Co jsi Na to sebrala? normálně jenom klikneš tím. Oh. Sap jsem získala. Aha. OK. Není to ještě ní. A co tady je to sakra ještě. sap? Počkej. Slyšela jsem psa. Já jsem slyšel sapici zas. Tak to byla slepice. Hele, máš to tady, rubber sapling. No, vidíš, jak to krásně jde. Což ještě budeme potřebovat? Potřebujeme ještě Rubber. rubber a to uděláme z. Jo, Rubber essence. ten sap, když Jo, vypálíš. vypálím. Počkej, my potřebujeme dva, tak to mám. Máš dva? Paráda. Já mám tři. Tak to jdem Tady vypálit. zpátky. Dobrý. A nevím, k čemu jakoby bude podle, potom jakoby ten sap nebo tahle ta. Ten rubber. Já si myslím, že k něčemu to pak bude určitě. To je guma. No To je vždyť jo. gumovník. No vždyť jo. Mně to došlo až teď. dobře. Ale, bože můj. Objev roku. Mně to došlo až teď, no. Ale nevadím. No a Jsou některý i pomalejší lidi. tím, že to teďko uděláme, tak dostaneme dva ty tři tapy. Aha. Což je celkem fajn. Takže nech si to hezky vypálit, já tě seberu. Tak ne, Maki to sebere dřív. Tady smůla. Škoda. Má je tady kladívko. Kladívko. No. OK. Tak jo. OK, můžeš si vzít ten. Jo, claimnu to. Takže mohu mít čtyři ty tritapy. A mě někde tady vypadly. Sebrala jsi mě, nebo ne? Máš Nevím, čtyři? kouknu se. Jeden, dva, mám dva jenom. Já nemám ani jeden. A to jsem dal claim. Jo, tamhle jsou. Jo. Už je mám. Pár Paráda. sice, ale nevím, kam to dám. No, teď se nám odemknul questík na redstone. Ano. Že máme mít 6 redstoneů, takže jestli máš 6 redstoneů, tak to jenom seber a. Mám jenom dva. Ale redstone je dole. Já tak ho jdem sebrat. Ale Jednoduše. já nevím, jestli to můžeme sebrat jako v klasickém, jakože No, to. my máme v podstatě ten Iron Hammer, nebo já mám Iron Hammer. Jo, ten mám taky. A my vlastně můžeme sebrat i ty Tady je. diamanty. Chceš diamanty? Ne, to potřebuju level diamond. Diamond, aha, no, tak to je zajímavý. Tak to jsme váji. To jsme v celku dost v háji, Takže tím pádem když. tady musí být ještě něco jiného. Level. No počkej, jak my sebereme právě ten level diamond? Kde my to můžeme. Z čeho bychom to mohli No, nekoukám, vycraftit? vůbec to nevidím. Podle mě tady to není. Uděláme to jednoduše, počkej. Artisan's Iron Hammer. A. Počkej, Iron. Nebo počkej, jinak. Artistan. Ano.
Kdeže to tady mám? Tady to mám, ano. Já jdu zatím zasadit gumovník. Běž zasadit gumovník. My máme ironovej, jasně, to je mining level diamond. Všech ten mám. Nebo jaký já mám? No. Makedík. Jenže my potřebujeme pickaxe. No právě, jenže pickaxe klasický nevyrobíš. To je divný. Ale jo, je tady. Ale on se vykraftí určitě asi jinak. No vždyť jo. Ty ho nevyrobíš jako klasicky, že jo, co je. To máte i s těma, ty boty budeme taky muset vyrobit jinak. No počkej, tak já tady se třeba kouknu, jak to teda můžeme udělat. Ano. A vás to budeme se dělat asi na anvilce. Nebo na něčem jiným. V lootbacku můžeš získat pickaxe. Mob dropy, dungeon chestky, ano. Villager trades. Ano. A nebo v blacksmith workshopu. Co? Jo, Benda nám toho řekl. Tolik, že víme. To byl vtip, Benda, jo? V pohodě, ale já třeba vůbec nevím totálně, jak teda tím pádem máme vycraftit normální pickaxe. Jak si... Nevím. Co? Ale jdu se vyspat. Dobře. Lidi jsme trošku v řeti, protože my si nemůžeme udělat normální pickaxe. No, tak prostě asi smůla. Normální ironovej pickaxe a neuděláme ho. To si děláš srandu, ne? No, prostě bude... No, prostě na to budeme muset přijít nějak jinak. To je fakt divný. Hele, tak já zatím udělám chisel. Teda, jestli mám ještě iron. Doufám, že jo. Dobře. Mám ještě iron. Jo, máme. A jo, to máme taky. Jak já zatím uděláme quest na chisel, takže 4. Takhle máme. A? Bude něco? No konečně. Šáte je strašně zpomalený. tak aspoň máme další questík. Vlastně tady můžeme dělat, že jo, fence, willow fence. Jako fakt, že potřebuju willow fence. Jdem se podívat, jestli tady mám teda willow. Willow wood tady mám. Ale já nevím, jestli se Willow Wood, nebo to fancy, jestli... Ale to je z toho tmavýho prčic, ne, tohle je světlý dřevo. Maki? Ano. My když si uděláme ten blacksmith workshop, ve kterém můžeme dělat ty pickaxy, konečně, no. Ty krumpáče. No. A ten blacksmith workshop si můžeme udělat za 3 questy. Ale jiný. Mm-hmm. My si... Jo, víš to, že už si můžeme udělat i takový ten bonsai? Jo, to si pak uděláme. Ten si uděláme stopro, ten je úplně výborný, lidi. Black Lotus, ten tady je. Maki, máme si udělat wool cloud. Jednoduše, koukni teďka se... Teďka na mě česky, prosím. Dobře, pojď se do questbooku. Počkej, jenom se beru kitku na quest. Dobře. Udělej to. No, dobrý, povídej. Pojď se do questbooku, jak tam byl ten advanced crafting? Vidíš ho tam? No. Tak běž doprava, doprava, nahoru a doprava. A to je ten blacksmith workshop. Cože? Najed si myší na ten advanced crafting. No. Doprava, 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 nahoru. Jo, no, vidím. A doprava. A máš tam blacksmith workshop. Tak tohle tady sem se musíme dostat, aby jsme mohli dělat ty pickaxy. Jo. Takže v podstatě... Když my si právě, když budeme pokračovat v těch questech, tak tam máme ten cloud, vidíš to? Aha. Tak ten si musíme teďko vycraftit. Stačí, jo. Když budeme mít... Tak hodně štěstí. Když budeme mít 4 vlny. Electrum ingot. A já to udělám. A máš electrum ingot? No to potom získáme nějak. 4 vlny, máš nějakou vlnu, Maki? Ne, ale ostříhám ti tady ty. No, co? Mám 2 vlny. A super. Aspoň něco. Vlastně 3. Máš 3, jo? Mám 3, ale každá je jiná, jestli nevadí. Já si myslím, že to asi nevadí. Ale mám 3. Teda já v to aspoň doufám, že to nevadí. Mám se ti kouknout po 4. Klid, jo. A chceš ty vlny? Zatím ne, co? Potřebuji 4 právě. Takže... No tak já jdu hledat ještě někam ovci. Dokud nebudem mít... Počkej, já možná vím, kde jsou ovce. Hoď mi to, já to získám. Ježišmarja, já už jsem na cestě. A nebo počkej, já tu kozu, nebo kozu, ovci najdu. No, najdi si ovci nebo kozu.
Já nevím, proč jsem prostě chtěl říct, je, že chameleon. Najdu kozu. Další quest. Pacem. Black Lotus. Jo, to jsem to sebralo, no. Je, ty jsi tamhle. Je, papoušek. Já jsem ti celou dobu šel naproti. A no, pryč. Vidíš, se ti stýskalo po mně. Radši jdu pryč. Cože? No, myslím si, že právě ovce byly tady u mě. No to nevím, kde je. Hele, chameleon. Co to sakra je? Já jsem našel nějaký peach peahen. Je to jak nějakej... Ani nevím, jak to popsat. Nějaká slepice nová. Slepice nová? Jo. Zapí. Ne, mám. Dělám si srandu, prosím tě. A můžu pak zabít tebe. No, to určitě. Takže můžu, jo? No, samozřejmě. Oh, ty mi to dovolíš. Boha můj. Oh, no dobře, už máme teda vlny. Já ti je teda hodím, já se musím najíst, protože mám hlad. Dobře. A dám si večeři. Dobře. Já mám trošku problém, že mám docela jako moc věcí v inventáři, ale dobrý, už mám místo. Vše. Takže jdu na to. Jdu to schválně zkusit, jestli to teda bude fungovat. Já v to teda budu doufat. Jo, Orčo, udělej to. Funguje to. Máme cloud a mně se to seklo. Dobrý, už to je v klidu. Tak, a získám za to další dvě vlny. Jo, jo. Dobrý. Tak uděláš to? Už jsem to udělal. Aha. Musel se zase chvilku načítat. No, už tam je jako komplet, ale jako nemůžu nic mačkat ještě. Ještě to nemám zelený. Chápu. Je to divný. Naprd. No, OK. Ale tím pádem tohle to máme. Hele, já tady můžu udělat i možná code seed quest. Já si myslím, že já totiž jak tady mám tu zahrádku, takže je tam mám. OK. Ale už tak, mi vyrostly, myslím právě. Tak to schválně udělej. Jdu se podívat. Jo, no nicméně teďko další je quest, že mám mít teda tin ingot. Což si myslím, že možná mají dokonce tin máme, ale... Už se mi to udělalo. Jo, a můžeš si to teda vzít? Nemáme tin. Jo, já už jsem to udělal. Já vím, ale ten můj quest. A tvůj questík se mi zatím... Jo, už jsem mi splnil. Jukni na něj. Jukám na něj. A vlastně jsme dostali... Oh! To je balík, kde ti dá šest věcí a tak jsem trochu to dala na debilní místa. Dobře. Já jsem tady získal kaktus, no já to tady hodím všechno do té quest. Sakra, co tady zabili? Questky, to ne, do česky to hodím. Normálně teďka tady zase úplně z ničeho nic začaly bláznit ty, žmará, co to je na té vodě? Ty příšery. Jo, vím, co myslíš. Tak tady začaly něco zabíjet. Co? Nevím, asi jim něco šlo do toho, něco tam asi bylo. Nebo jim hráblo. No, to je taky dost druhá možnost. Ale tak ne, tak fakt s tím to jde, asi jde rychlejš. S tou konvicí. I když asi jenom něco mi vyrostlo hned a něco ještě jako mrňavý. Ty jsi udělal stringy, super. Jo, jo. A dostaneme dva stringy, super. Joha, my tady máme i string match. Hustý. No, já teďko získávám ten tin. Mm-hmm. Jo, a uděláš copper legín? Chceš ty legíny? No tak to je taky quest. No, jakoby jo, ale on je taky celkem zbytečný, protože... Tak udělej Flynn. And steel. Flynn. And steel. jo, utočej tady po mě taky knížky, Maky. Jo? Jo, dvě. A co to, že je tam máš? Já jsem dole, víš? Jo, tak. Tak to pak jo. Chceš Flint and Steel, jo? No, vadí. Ne. No, tak si myslím. Dobře. Ty tady takových oreček novejch, nějaký boron. A? No, já tady úplně i čumím, jako co se týče těch semínek tady, jak prostě s prouštím nasráno. Mě to tady strašně moc. Jo, jo. Nikl. K čemu mi bude nikl, abych měl niklovou tady nebo... Teďka mě to taky napadlo, víš to? Bože. Zase tady diamant, který nemůžu sebrat. Ten flint and steel uděláš nebo ne?
Já udělám, protože Flint mám jediný, myslíš, já vím. A myslíš, že tady bude mít i tin, ore, tady nemáme, škoda. Já tak. Asi v dalším nějak to za kamerou asi půjdu těžit. No, možná bychom mohli, protože fakt jako dost věcí potřebujeme natěžit. No, právě. Takže ono to bude asi i lepší. Si myslím. Tak, flint. A flint and steel. Flint mám to. Flint steel. Dokonce mám i kitku. K čemu mi bude kitka? O, super. Kitka. Vždycky řekne. A bože můj. Lead, black quartz, lithium. Ale prostě ty. Ale tak ještě den udělám ten wood. Tu není. Casing, nebo co to je? Wood casing. No. Tak to ještě můžu udělat. Co ty na to? Tak jo. Souhlasíš s tím? Ano. Souhlasím s tebou. Dobře, už nevím, ale jak se to dělá. Platinum boron. Boron. Jakže to tam bylo? Iron. Proč ten je tin podělaný? Já pak zkusím najít. No budeme asi muset, já fakt lidi asi dneska nenajdu, bohužel nemůžeme pokračovat jako by plus minus dál, no. Do prčice, já to otočila. Ty jsi to otočila. Takový blbý, že když si to člověk nepamatuje. Chápu. A cože to je? Ne, běž pryč. Absolutně nevím, co to je, celkem mě to zajímalo, ale no. Běžte do hajzlu, dobrý, jen tak jsem neumřel. Mm-hmm. Zase knížka, nech tě bejt. Ale musím říct, když se takhle už na to podíváte, na ty questy, tak už jich máme hodně splněných. To je pravda, no. Fakt, jako, já celkem tu právě do toho pušu, aby jsme co nejvíc právě dělali ty questy, protože čím víc questů v podstatě splníme, tím víc máme nových otevřených věcí. Jo, to je pravda. To je prostě superový takhle, no. To je pravda. Teďka se mi to vůbec nechce přiblížit, chcípáci. Wood. Jo, to potřebujeme to tvoje, tu tvoji pilu. No, tak jo, wood, já jdu teda nahoru, pila. Já to kašlu. No. Ok. Maki, rada? No. Když budeš na žebříku, drž shift. Dá, drž shift, drž space. Pojedeš jak magor. Dobře. Jak mi skočila. Tak, musela jsem si ho zmáčknout. Tak, já nějaký věci, co jsem teďko sebral, tam hodím, ale nic pod to není teda. Oh, wood casing, a co to je, k čemu to je? Já vůbec nevím. Pravý tlačíčko nic nedělá. Asi to bude jenom blok. Nemyslím si, že určitě něco s něčem to bude, ale nevím no, k čemu. No, to jako asi zjistím. Tím je to. Jo. Oh, a já se jdu vyspat. Jo. Fakt hodně questů si udělala, ale koukám, že máme quest i na to, aby jsme si udělali bonsai pot. Jo. Mám to udělat? Jo. Dobře, a to už musíme dělat v tom advanced craftingu tady nově. Jo, super. Potřebujeme ty klejový pláty, které jsme... Ty tam jsou, v Česce. No, právě, potřebujeme docela dost. Tady jich je 28. Jo, tak to bude krásně stačit. Chceš to vykraftit ty? Jo, jak se to klaví. A nebo vidíš tam, jak tom craftím, nebo ne? Jo, vidím. Tak takhle se udělá bonsai pot. Mám udělat dva? Fajn. Jo, můžeš. A nebo tři? Jaký stromy tam budeš dávat? A nebo čtyři? Přesně na čtyři to vychází. Tak si pak běž tam na ty stromy pokácet a dát to. Jo, určitě to tam potom někam dáme to nějaký mohli dát čestky. Sem. Cože? To by se mohli dát sem. Hele, co to dělá? Hele, nevím, je to divný. Hele, na ty je máš. Ale vypadá to hustě. Já, a další bonsai pod získáme. Jo, tak super. A grass block a copper coin. Ooh. Takže tady máš další bonsai pod. Hej, to vypadá hustě. Že jo? Je to divný. Nevím, co to dělá. Nevím, tu jsem dostala. Ach jo. Divný. Jo, je to fakt divný. Jo. A další ten wood casing tady mám zase, ježiši, to je kravina. K čemu to je? Já nevím. Nevím, Mendo. Mají tady ještě vodu? No, trochu. Dolijem vodu. A možná jim tam nasekám trávu. Jo. A máme tady... A, co tam máš? Zombíka. Oh, paráda.
Dobrý, je mrtvej. No, jakože se teďko Maki majestátně zabila, tak si myslím, že možná bychom to asi mohli dneska ukončit. Máš to, quest complete. Jo, super. Já jim tam dám ještě jenom trávu. Aha, dobře, tak to Maki ještě tam dej trávu. Ještě tam dám jako trávu, jo. Aby nebyly ohladu chudinky. Chápu. A vezmu si ještě ten quest. Dobře. A pak, a ještě tohle. A ještě tohle. A dostala jsem bungr. Bungr? Myslela jsem hambáč. Jo. Co? What the fuck? Hele, a mám už ty silver coin. Super. Hustý, co? OK, lidi, já si teda myslím, že tady to ukončíme a doufám, že se vám to líbilo a uvidíme, co budeme asi dělat dál. Myslím si, že asi budeme pokračovat v questech a zkusíme něco namajinovat do příštího dílu, viď, Vendo? Jo, yep, určitě. A Venda má za úkol do příštího dílu. Maki. Co je? Ještě předtím, než to ukončíš, já to musím dělat. Co? Uvidíš. Tak křeslo? Jo. Tak pojď to dát do toho. Ten quest si taky splň. Je to crafting coins, taková ta coina tam. No. Tak to taky splň, prosím tě, a získáš taky další 4 křesla. Počkej, tak to ještě dáme sky sem. Dej baráku. Tam ty křesla, to jsem prostě musel udělat, když jsem to viděl. Kam to chceš dát, Vendo? Já jsem prostě pomalý, mám málo hangru, takže chvilku, počkej. Jsem tady, někam se tady rozházej, já dáme tam potom někde nějaký stoleček. Je! Jo! A jde to i takhle do stran. To je hustý! Tak tady máš Valendu. Oh. OK, tak tady to teda ukončíme. Doufám, že se vám to líbilo a objevíme něco nového do příštího dílu. Yep. Takže se mějte krásně a čus. Čus!